Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Kingdom New Lands. Jsem krapet nachcípaný, takže možná budu znít divně. Možná budu znít líp, možná hůř. To posuďte sami. Každopádně máme plný měšec zlata. Naverbováno, vykáceno. Tady to necháme ještě. Ten strom, protože chceme ten tábor tam nechat. Tady to bude chtít postavit tu naši farmu. Zřejmě ale se prve vydáme zničit ten portál, že jo? My můžeme zničit portál v podstatě. Pokud jsem ho už nezničil. Zničil jsem ho? Už si to nepamatuju. Ještě jsem ho asi nezničil. Ježišmarja, máme peněz. Přepadá! Dobře, zachytil to. Naštěstí to chytil. Nech to... Co já si postavím, tyho rytíře, nebo... Nebo... Ne, necháme si ty peníze, necháme si je na farmu. Necháme si je na... farmáře. My to dáme bankéřovi. Útok, dobře. Skvělej zásah. Skvělej. Z druhé strany taky určitě útok. Něco málo. Nic? Tak výborně. Je super, tady to ještě možná budeme muset vykácet. No, budeme muset. Když to vykácíme, tak přijdeme od toho paňáka, co nám nosí peníze. To není dobrý. Hlejte se. Já jdu na průzkum. Jakmile otevře bankéř, tak mu nahážu nějaký zlaťáky. Už je tady chlapec. Chlapec je tady. Ne, já to hážu špatným. Tobě to chci hážet. Tak. Ne, počkej. Víc. Tak. Super. Šup. Pojďte mi to. Hele, vás ještě nepřiřadím, protože z vás chci mít asi nějaký farmáře. Dobře. A jdeme na průzkum. No výborně, ještě můžeme naverbovat rovnou tady tyhle ty dva. My vlastně máme možnost... Možnost. Si to v podstatě odvíjí od toho zničení toho portálu tady. Jakmile ho zničíme, tak si tam můžeme postavit, kolik farem chceme. To bude krásný. Máme mít tady hotovou farmářskou oblast. Počkej, není tady druhý náhodou ještě někde? Není. Čtvrtý den. Blíží se krvavý měsíc. A já jediný, co potřebuji zjistit je, na jaký straně se nachází... A pak, že ve dne je portál neaktivní. Ano, ve dne není portál neaktivní, on je aktivní. A on, i když je neaktivní, tak vy ho v podstatě můžete aktivovat. Respektive on se zaktivuje tak nějak víceméně sám. Počkejte, sleduje nás furt ten parchant? Se nás furt sleduje, no. Tak tady máš. On by zautočil na toho chudáka, tak bychom přišli o zlaťák a to by nemělo smysl. Nemá smysl verbovat, protože bude brzo noc a oni zase vylezou z toho svého portálu. Co by mě zajímalo? Víte, co by mě zajímalo? Co je na druhé straně toho portálu? Jo. To nikdo neví. Třeba to závěr hry, jako konec hry, že se dostaneme skrz ten portál. To by bylo dobrý. A nebo to je chystaný další DLC. Zůru do portálu. Ty bláho, ty je takový znavený chudák, kde? Ten bude mít zlaťáků. Se vsadím, že bude mít spoustu zlaťáků. No jasný. Hoši, zahradby. Přijde útok. Teď otázka, ale... Všem... Počkej, proč já ti nemůžu zaplatit?
Protože už je noc, co? Toho prkníka jsem uměl zaplatit přes den. A teď je spíš otázka, z jaký části půjde... Oh, sakra! Takhle přicháze blbě o peníze. Z jaký části půjde ten krvavý měsíc? No, z jaký strany? A tedy kde vylepšit... Vylepšit naši obranu? No, posouvat obranu ještě asi nebudeme. My vylepšíme věže? Nevylepšíme věže. Víte, co my uděláme? Protože ty věže jsou pak k ničemu víceméně. No, jako nejsou úplně k ničemu, ale... nejsou potřeba. My postavíme katapulty, protože ty se budou hodit tak jako tak. Postavíme tady katapult. A vzhledem tomu, že postavíme katapult, potřebujeme stavaře. Tebe už konečně snad pošlu. Ten mi tady dává peníze. Ono je to, já nevím, on mi má dávat jakože nějaký úroky zpátky, že jo. Ale on, když k němu přijedu, tak on mi možná dá něco navíc, ale dá mi taky z toho, co já jsem uložil. Jako vždy, počkej, tady jsou dvě, ne, jedna farma, dobrý, jedna farma. Máte něco? Vy toho máte. Hej, jako to lovení je trošku takový jako lepší než to farmaření se mi pomalu zdá. Nevím. Teďka přečkáme ten měsíc. Ubráníme se. A pak zautočíme. Zautočíme doprava. Uvidíme, jak to tam bude. Kolik tam toho, respektive zničíme pravý portál. Ještě bych se mohl kouknout doleva, co? Sochu! My, bonus! Blboune, bonus. Buff. Počkej, já ten katapult, on se neschová za hradby. To mi neříkej, že se neschová za hradby. To snad ne. To se musí schovat za hradby přece. Kde je ten oltář? Vpravo nebyl. Že ne, že nebyl vpravo. Kůň je udaven, palouček, jítinka, výborně, vpravo nebyl, tak musí být vlevo, když nebyl vpravo, bude vlevo. Ne, tady je portál, ok. Nemáme oltář, nemůžeme vylepšit naše lučišinky, to je škoda. Ten katapult, počkej, ten katapult, ale musí přece se schovat za hradby, ne? Neschová se takhle náhodou za hradby. Já myslím, že by se měl schovat za hradby. Já doufám, že se schová za hradby. To není dobrý tohle. To není dobrý. Hoši. Jako fakt? To já už nestínu postavit ty zdi. Fak? Ne? Za hradby? Hele, aspoň vylepšíme. Nemůžu ho vylepšit. Já nemůžu v noci vylepšit. Oni zdraj. A ten katapult tam je. A to není dobrý. Leda, že bychom měli obrovskou kliku. A ten útok šel z prava, ne zleva. Jak to, že ten katapult nejde za tyhle hlavní hradby? Tady žádný útok není. OK. Počkej. Není krvavý měsíc. Ale útok nějaký je. Oni vypálili a zdrali. Ty bláho, to jsou chlapci šikovní. Tak to je dobrý. To není zas tak blbý. To není zas tak blbý ta hra. OK, ale... krvavý měsíc nebyl z nějakého důvodu. Bude teďka? To je nějaký divný. Problém, že já přijdu o tady to... tady tou lovnou část. Já se budu muset zbavit toho Joudy, který mi posílá ty peníze. Tak. A nějaký lučišník ještě naverbujeme. Tak.
šestej, no tak nebude krvavej asi měsíc teďka? Že a první až desátý jeho, nebo už pátýho? Pátýho by měl být první, ne? Ne, nechtěl... Sorry. Nechtěl jsem peníze. Já to už bylo navíc. Tak, díky. No, tak se tam zajeď. Jo, a katapult? No, počkej, tak my ještě postavíme teda... My to postavíme tak nějak všechno asi, že? My to postavíme i tady. To vylepšíme. Stejně to musíme tady postavit, protože chceme poslat ty rytíře, takže to tady musíme postavit. To je jedna věc. Druhá věc, musíme postavit dalšího stavaře. Tak. A další katapult. Tak. Lepší zeď. Lepší věž. Tak. Paráda, paráda, paráda. Hele, já bych potřeboval nějaký prachy. Nemáš nějaký prachy? Teď nemáš, jo? What the fuck? Není tady? Ne. Tady taky nefunguje. Počkej, tak třeba když on bude stát u toho, mi to může dát. Možná musí být u toho on. Ne, on mi to... Nebo mi to možná dává jenom jednou. Jenom jednou. Tady to teda musíme taktéž vylepšit. Hele, nemáš, ještě ty bys měl mít nějaký peníze, ne? Ne? Ty budeš mít peníze. Ty budeš mít peněz. Ty bláho, ty máš peněz. Super, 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 super. Tady běhají zleva doprava, zleva doprava, zleva doprava. Vytížení na maximum. Ale ještě zeď, ještě zeď. Zeď musí být zděná. To by jinak nebyla zeď. Investujeme šílený, ale šílený peníze. Je neskutečný, kolik toho. A teďka je port. Teďka je krvavý měsíc, jo. Běžte, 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 běžte. Běž, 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 běž. Já jdu na průzkum. Nebo jácná královna, jdem. Průzkum. Hoši, já bych vás naverboval, ale teďka... Co to bylo? Byl nějaký divný zvuk. Myslím, že opravdu bychom měli asi vyhodit nebo zavřít nebo popravit toho kormidelníka, který řídí tu loď, protože už po třetí jsme narazili na zemi, na ostrov, na břeh, takže to asi nebude zrovna ten nejschopnější člen posádky. To asi nebude nejschopnější člen posádky. Tohle vypadá na ten na krvavý měsíc, protože je krvavý měsíc a útočila obrovská horda. Výborně. Jsme přežili. To se mi líbí, to se mi líbí, to se mi líbí. Tak, my... co uděláme? Ne, tohle neuděláme. Víte, co uděláme? My jakmile dostaneme... Tohle banka otevře, šup, otevři. A tady ten nám dá peníze. Dáme nějaký peníze rytířům vpravo a zautočíme na portál vpravo. Je to odsejpá. Koliká to je? Šestý. Šestý den. No, krásný. Rovnou ti zaplatím. Krásný. Díky ti. Díky ti. Ne, já vám to nechci. Oni nechtějí peníze. Možná jsou na maximu už. Možná to je ještě z toho předchozího. Vlastně, když jsme jim zaplatili, že jo? Z toho, když jsme vlížděli. Počkej, ale ty peníze si sebou do boje neberte, to jako, od toho přijdu. Dík. Ještě někdo? Ne? Dobrý. Tak pojem s váma, cestou naverbujem tady bandu. Ještě jeden by měl být. Kde ten třetí? Tři tady byli. Ne? Asi ne. Dobře, ještě jeden tábor tam bude. Ještě jeden tábor. Šup, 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 šup. Je super, jak běhají teďka v tom Newlands.
tom původním Kingdom jenom tak se ploužili, chodili. Teďka hezky běžej. Tak, tenhle portál je poměrně daleko. Vše je zajímavý. Někdo mi psal v komentářích, že to, že loď je třeba napravo nebo nalevo, ještě neznamená, že tím samým směrem je portál. Tak uvidíme. Zatím tomu tak vždycky bylo. Uvidíme, jak tomu bude teďka. Člověk hold musí typnout a je takový jakoby ten logičtější typ je jít prve tím směrem, kterým tak nějak ukazuje ta loď. A uvidíme, jak to vlastně bude. Jestli tam bude nebo nebude. Byl nějaký ospalý ten démon. Vzali krvavý měsíc, tak ty mají padla, že jo? Na den mají volno. Jak plácá těma ručičkama. Jsme ho zbudili. Démona. Hele, ale dneska jsou jako šikovní ty lučišníci. Tady normálně ten třetí ostrov je zatím nějaký suprovej. No, jsem to trošku zakřik, ale i tak, 2 ze 3. Dobře, tak 2 ze 4. výborně. A mám dokonce achievement. 10. dne jsme bojovali. Jsme zahájili protiútok, jsme bojovali proti ním. Dobře, tak postavíme hvězdnou bránu. Tomu budu říkat hvězdná brána. A půjdeme se podívat, co se nachází vpravo. Vpravo se nachází... Počkej. Nemá náhodou přijít krvavý měsíc, když jsme zničili ten portál. A tedy útok. A jestli je vpravo... jestli je vpravo ten nezničitelný portál, tak to přijde zprava. Ne, vlastně ne. Minule... To je těžko říct, protože minule jsme zničili přece portál, ten jeden zničitelný, a pak už tam bylo molo na té jedné straně, ale vlevo furt byl ten první portál a z toho chodil ten krvavý měsíc, ta armáda. Ale co se stane, když zničíme portál, ten zničitelný, a na druhé straně stále bude, na obou stranách stále bude portál. Bude chodit jenom z jedné strany krvavý měsíc, nebo bude chodit z obou stran, případně se bude střídat. To byla noc, nebo den, nebo co se stalo? Prší. Teď vlastně by měl následovat jakoby krvavý měsíc i přes den, nebo spíš jako noc i přes den. Budeme se radši podívat zpátky, co se děje. Možná to najdeme už celý zničený, tu naši osadu. Všichni mrtví. Všechny stavby, budovy zbořený. Výborně, akorát dojedu a je den, no, tak to je super. Ne, paráda, všechno stojí. Všechno je v pořádku. I tady je všechno v pořádku. A trošku jste tady vyřádili na zdi. My teda ale tady vylepšíme tu věž. Aby tam byly 2. Tak. To by zaplatíme. Tak. No a ještě než se pustím do té farmy. Tak. Se budeme podívat nakonec. Nakonec tady té pravý strany, jestli se tam nachází molo nebo portál. Protože pokud se tam nachází molo, tak je to v klidu, tak je to super. Pokud se tam nachází ovšem portál, tak jsme pěkně v háji. To bude ještě nějakou chvilku trvat. Je dobrý, že tam je teďka ta brána hvězdná, takže to můžeme prozkoumat takhle. Nemusíme chodit až úplně nakonec. Teda záleží na tom, jestli se tam nenachází náhodou třeba tábor. Bychom tam někoho naverbovali třeba, nebo jestli tam nenachází něco jiného ještě. Uvidíme. Přece jenom třetí ostrov, tady jsme ještě nebyli. Tak třeba tam budou úplně nějaký novinky. Šup. Jdeme. Co tady, molo, jasně, tam jsme byli.
Nic, nic, nic. Tak je to easy. Easy peasy. Dobře, dobře, dobře. Počkej. Nekecej. Co? Ne, No tě. No tě. Tak, jestli tomu dobře rozumím, já se můžu teleportovat. To je jedna věc. To je jedna věc, prosím pěkně. A druhá věc. Já tam pak můžu něco postavit? Co já tam můžu pak postavit? To by mě teda zajímalo. Třeba tam můžu postavit jakoby druhou tu bránu. Víte, co by bylo super, kdyby tam šla postavit druhá brána. A oni by skrz tu bránu prošli s tou lodí. Což by bylo teda divný, když ta loď je na vodě a oni jdou po souši, ale to je jedno. Ale aspoň by se nemuseli tak jako pomalu ploužit po souši. No, to vyzkoušíme, ale někdy příště, protože teďka, už je konec, ne, teďka ještě chvilku, ještě postavíme farmy a vylepšíme, co se dá. Proč farmy postavit? Někdo se mě tam ptal, že mám toho joudu, co nosí peníze a že mám, že miluji králíky a proč farmy? Proč ne? Proč ne? Víc peněz. Víc peněz, je to rychlej a hlavně je co dělat. Takhle jako, jak si, kdybych nestavil farmy, tak můžu tady takhle stát a můžeme tady takhle jenom nic nedělat a čekat vždycky, až oni něco nalovějí a čekat a čekat a čekat. A to mě fakt nebaví a myslím, že vás taky ne, takže stavíme. Stavíme, co chceme, hrajeme, co chceme, jak to chceme. A pokud se to někomu nelíbí, tak na to nemusí koukat přece. Myslím, že na YouTube je miliony videí. Miliony videí. Takže můžete koukat úplně, na co se vám zlíbí. Tak, já vás k ničemu nenutím. Výborně, výborně, výborně. To jsou peníze našetřený. Další peníze našetřený. Ty půjdeš tam, tak tady ještě vylepšíme, to už jsme vylepšili, možná zeď vylepšíme, zatím ještě asi ne, to ještě zbytečný investovat. Má cenu teďka útočit na ten portál tady, si říkám. Hlavně my nemáme ten oltář, kde můžeme upgradeovat ty naše lučišníky. Jestli má cenu útočit na ten portál tady, to je otázka. To je otázka za milion. Nemá jako v podstatě, že jo? Proč? Proč ne? Taky zase na druhou stranu. Když to zvládneme teďka, co je? 9. den, teď bude krvavý měsíc za chvilku, přežijeme, bude. Budeme pak mohli vyslat nějaký rytíře a zničit to. Jo, víte, co ještě můžeme udělat? A to bude poslední věc, kterou dneska uděláme a pak to típnu. A to vylepšit ten naš... tu naši osadu. Jo, tady je tady jediný problém, že oni nemají co lovit, no, to je... Hele, víte co? Pokácejte to. Sorry, kámo, ale už tě nepotřebuju. Tak, máme farmu. To je luxus. Máme dost lidí i... Vylepšíme tohle, ať můžeme postavit rytíře. Případně jako takhle, my už je... Ani... Jo, díky, to jsem sice nechtěl, ale budíš. My už je v podstatě ani nepotřebujeme, ty rytíře. Protože tady máme... No, můžeme vlastně postavit ještě dva a budeme mít čtyři a uvidíme, jestli se můžeme nalodit se čtyřma. To je fakt. A ještě jedno farmáře. Čtyři farmy. Mám zatím tři jenom. Takže tohle. Bum, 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 bum. Kdo přijde první? Chlápek v zeleném tričku. Tak, dobrý, super. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdom Newlands. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.